Hm, co je teď na YouTube v trendech, co bych mohl natočit, abych z toho měl hodně zhlednutí a hodně lajčíků. Tady teda trendy. Omg, oh obíráme automat na prachy. Je to v trendech. A ty další video, který má taky mega moc lajčíků a zhlednutí. Tady další video, který má hrozně moc lajčíků a zhlednutí. To je jasný, co udělám. Budou to automaty. Jo. A to bude určitě hodně lajčíků a hodně zhlednutí. Tak si mějte už lajčík a jdeme to OK, takže ahoj, já jsem Mondry, A když se vidíte, tak ano, a dneska tady bylo prostě Minecraft automaty. Je to prostě výborný plugin, takže proč ne? Oh my god, Ebola is back. No, no, no. Hello darkness, my old friend. Tady tenhle tady pluginu je méně moc Tady je jako tady pro ně tady je prostě plno těch až hraček. Ty jsou méně úžasný tady prostě první tady věc tady je Enderman Toy. A tady prostě tady 3D hračka, která funguje úplně úžasně, je nádherná. Ale tady má taky takový tady ty hitboxy, tam prostě to. Tady prostě bohnu do vzduchu a prostě hračka uvořila. Nice. Pak tady tady je uh, normálně Orbikla kostka, která tady vypadá, že má hodně barev a tady bohužel mám pouze tak tady jednu barvu na každé straně. Úžasný, že jo, výborný. Výborná textura. Quack. Pak tady je tady Nianketa, která je speciální v tom, že takhle položím a tady jakože na ní kliknu pravým. Jo, nějaký zvuk prostě, úžasný. Ale i byl takový bug, že pokud tady spamu na ní jakože furt pravým, tak teď dělá Paj ten Bord, poslouchej za to. Pak tady, je, tak, tady je uh, nějaký týpek, který je taky nějaký zvuky. Úžasný. pak tady je takhle Herobrine, který je fakt mega hezký. Je prostě 3D model Herobrine a fakt je úžasný. A některé pak tady ještě tady prasátko normálně, který taky dělá zvuky. A to se vyplatí. Ne ani ano, a je to máma byla ani moje, pak jel, byl jsem někdy na internetu, takže, tak no. Tak <tězí> a pak jsou tady ta hlavní věci, tady je první tady, tady automat, druhej, ten automat, druhý, a tady první tady funguje tady na tady měnu coiny, a pak ten druhý tady funguje na měnu tokeny, a tady, tady pak jsem půjde normálně, tady je prostě šance, že vyhranu nic a nebo jaký coiny, myslím, že to je od nějakého jednoho coinu po tři až 10, takže, mám tady jeden coin. Nice. Pak ten druhý tady funguje bez normálně, je to použasný. No ji se mi napadlo. Vy mám tady vstroj taky 10 coinů a uvidíme, klid prostě na nich vydělám. A nebo proti tady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A mám z toho jeden coin, což je prostě? 10 coinů a jeden coin jsem z toho vydělal. Výborný prostě prostě fakt výborný. Jejej, emerald třeba byl lepší. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já si vyhrál diamond block! Chápe to prostě? Diamond moc jsem vyhrál. Block O' Diamond. Cože? O, oh, o, lidi. Ať jsem se díval na stránky toho modu. Tady ten Diablock je nejvíc legendární věc. Tady je v tom prostě celý modu, chápete to prostě? To je prostě hlavní výhra. WTF. OK. Okej, okay, to je tady pojasný. Tady je prostě a to na goldíky nefunguje. A pak to prostě funguje normálně, parádně. Nice. Prostě hlavní výhra. Proč ne? jakože jo, tady je prostě blok, Nice. Paráda. Pak tady je tady další věc, což je tady věc na ty plišáky a hračky. Je tady prostě tím nějaký kojeny. A je to šance na prostě nějakou jako tu hračku, na toho plišáka. 12 later. O lidi, já jsem tady dělal na moje Nyanket. O oh, nice, to je prostě Nyanket toy. O, to je fakt barádní. Ok, pak tady je další automat, tady máme na kojeny zase. Tady prostě za kojeny, kojeny. Tady je prostě šance na nový je fakt malinká. Nulová prostě. Takže jo. Jako jsem tady jednou hrál a měl jsem jako, že jeden diamant jsem měl, to jsem zjistil, že byla... Oh! Diamant díky lidi zase. Cože? Lidi Diamant, lidi je druhá nejvíc legendary výhra. Prostě chápete to? Teď prostě mám jeden diamant a jeden diamant normální. -f. No jo. je prostě má on štěstí. A ty nám prší do domu. Už na. jo Už ne Haha. A tady jako tady poslední věc, tady je normálně, tady je prostě uh, pinball machine, to se funguje tak, jsem prostě hodně nějaký kojený. Já to prostě napíšu jakože moje score a byl jsem se co vyhrál, you don't win anything. No, a je to prostě funguje ten jako tam ty jiný automaty, protože jsem se na výhru je fakt minimální, jako v reálném životě prostě no. Jak tady když se to líbilo, tak budu moc za a odběr a zda u si jestli mějte a pá, pá A jde komentářů hashtag Automat oh, je prostě,